Tak, milí diváci, pokračujeme dál v našem zaklínači. Minule jsme vyvraždili spoustu trpaslíků a spoustu elfů, protože jsme se dali na stranu řádu, jelikož můj názor je ten, že radši pomůžu řádu, protože přece jenom ty trpaslíci a ty elfové sice bojovali za svobodu, ale útočili na lidské město. A oni přece mají taky své území a své města. Kdyby bránili svoje město, své území, tak jim pomůžu. Ale tak to úplně nebylo. Tak, co tu máme? Druidská jeskyně. To je blízko, jak se tam i hned podívat. Jo, takže v tom případě jsem si vybral tentokrát řád. A jsem za to spokojený. Že tak jsem si to rozhodl. Myslím si, že jsem se rozhodl prostě správně. O, není to prostě, samozřejmě za žádnou stranu to není pěkný, protože buď vraždíte rytíře, nebo vraždíte tady to elfy a trpaslíky, jo, ani jedno, ani druhý není dobré, ale ve válkách to prostě už tak to je. A neutralita se nedařila držet na dosmrti. Tak, tady máme nějaký utopence. No, mohli bychom si vzít stříbrný mečík. Jedna rána jsou dole, už má člověk větší, jak už máme větší i level, tak už teda líp. Tak sud, a co pak, protože to nechci vzít. Už. Tak, no elixírů, no tak vyhážem rybu, dám toto. A to taky, no to fajn. Jo, bez tohohle fakt jako nejdem. Tak nějaký vstup do jeskyně, to bude možná ono. Ne, to je zase úplně jiný vstup do jeskyně, nevadí. Jeskyně uprchlíků, aha. Ohniště, tak tady zatím bude světlo, nebudeme muset aspoň chlastat kraviny. Nějaký bratránek. Buse. No, tak co to je? Zaklínač Geralt? Ano. Prý máš přístup ke dvoru krále Foltesta. Král si mě najal. O to mi nejde. Jen jsem si říkal, jestli neznáš mou půvabnou sestřenku Antoinette. Potkal jsem ji. Na, tady máš. Děkuji mnohokrát. Tak. Přesadlo perfektní, to potřebujeme. Tady nic není, tady byl jenom ten odsaz, jsme si udělali quest. No a co vím, my ohniště bychom mohli použít, aby jsme si zase vytvořili zase nějaký chlostma. A je, nám určitě chybí nějaký surovin. Repis, Jen dopoledne, já chci den, já nechci noc.
A perfektní, když se nám to uložilo samo, takže o to líp. Ježíš Kriste, cokoliv jich tady je. Dobec ohýnku vám dáme. Je, už ten Geralt jede ty vole tank do nich. A pojď. A kdybyste se mohli podívat, oni mají rebis nebo nemají, tady ty idioti. Ježiši Kriste, vole, kolik vás tady je. Tak nemůžu nic vzít. A jo, mají repis. To nám chyběl. Stačí to jen z nich jenom vypapat. A tady máme jiskyni. Co pak je, poutníče? Co tu děláš? Protestujeme proti kácení stromů a ničení ohrožených druhů. Teď není zrovna nejlepší čas. Až skončí povstání, vyrazíme přímo ke královskému zámku. Budeme protestovat, dokud nás král nevyslyší. Připravili jsme si zpěvy. Například dřevaři jsou barbaři, nebo přestaňte vraždit zvířata. Ten protest byste měli ještě odložit. Nadlouho. To nejde. Příroda volá o pomoc. Máte nějaké zboží? A přinesl s nám kozí pisk, drahokamy, šály nebo bílé růže? Přinesl jsem nějaké dámské oblečení. Musím se podívat, jestli se to hodí na transparenty. Tady máš červený šátek. Výborně. Červená symbolizuje krev mučených domácích zvířat. Ježiši Kriste. Co to má znamenat? Co pak je? Ty kraviny nemám, ale. Co pak, poutníku? Co tu děláš? Protestujeme, teď ne... až skoro ten tony. S Bohem. Takže to samý. Mistrovčí. Tvá pověst tě předchází. Což znamená?
5 mrtvých potvor. Zasloužíš odměnu. Tenhle runový kámen by se ti mohl hodit. Kdo chrání uprchlíky? Já miluji bližního svého. Uctíváš věčný oheň? Ne tak úplně. Jsem ale opatrný a pár dobrých skutků nemůže uškodit. Můžu nějak pomoct? Prý se u krypty v bažině usadily nebezpečné příšery. Víš o tom něco víc? Lidi mluví o bytosti podobné netopíru a o nějaké upírce. Mohl by ses na to podívat? Co ještě mi můžeš říct? Ptej se, zaklínači. Zbohem. To je všechno. Tak. To asi jiný starý druid. Musím ti něco říct, zaklínači. Ano? Nebyl jsi nedávno na zámku krále Foltesta? To ano. A nedala ti moje sestřenka Antoinette pro mě náhodou něco? Jistě. Něco tu pro tebe mám. Děkuju moc krát. Tak, další jeskyně hotová. Aha, starý jů. Chci podívat. Tak, jdeme se podívat. A je. Jako mohu říci.
Tak, Horajný křesadlo Blizzard. Váci chlast. To tady nic jo, není. A tady je poutní kámen, hezky. Co to je? No do toho třeba udeřit? Ne. A to vůbec něco s tím, jako. Tak. Ale se člověk vychrápe, vole, a oni se tady objeví, vole, chápeš? Chápeš někdo? Budu muset zabít, ale ono mi to nedovolí sebrat. A stejně mají smlouvu, já si tady jdu jen projít, jestli tady něco nenajdu. Třeba skovaného. To vypadá, že tady nic není po těch krajích.
Už nikdy v životě nezaměstnám nečlověka. Konečně. To jí to trvalo. Máš pro mě něco? Kdo jsi? Tebe určitě posílá moje sestřenka Antoinette. To takhle vítáš všechny cizí lidi? Nehraj to na mě. Jsem doba, že normálně nepáchne živá duše. Máš pro mě něco? Tu máš. Díky. Konečně se můžu vrátit domů. A co s těma putníma kamenama? Koukneme, jestli náhodou nebyl nějaký úkol na tom. Aha, tady jsou ty krypty. Ojej, tady máme takový menší zástup. Tak tady bude tma, tak kočku jestli máme, doufám, že jo. A jasně, že ji máme. Slyším za tou zdí nějaké zvuky. Co tam může být? To hned zjistíme. Nedalo by se tady trochu přivít. Tebe nám jistě posílá sám věčný oheň, pane. Co to děláš, dobrý muži? Hledám hrobku Havrana, velkého válečníka. Určitě ho pohřbili se spoustou pokladů. A co? Našel jsi něco?
Napadly mě nějaké strašlivé potvory. Potom něco luplo, povolilo a zhora se začalo sypat kamení. Zasypalo mě to tady a kdyby nebylo tebe, pane, tak... Radši odtud zmiz, dokud je cesta volná. Já se podívám po těch potvorách. Jde to nám vypad? Kecálek? Ty krávo, kolik jich tu je? Seru, vole, pojď mi to tady žere, vole. Půjdu si jednu vlaštovčičku. Kundy, vole, pěvaný. No nechte mi odejít. Mám, vole, zabili. A já nebezpečný, když je jich potom tolik. Tak, a tady máme nějaký hrob, tak už konečně se k tomu snad ohrabeme. Už je tam zavalený, to už nás nezajímá. Já znamu brnu sebrat nemůžem. No, upírek. Konečně něco z masa a kostí. Ze zmrtvých kostí, ale nevadí. Jenomčí než tam zabijet furt tam tyhle přerůdy, nebo co to bylo. Tak, šup. A bazilišek tam čeká. A tak pojď, kuchu. Nápis. Zde spočítá zaklínač zvaný Havran. Velký bojovník a ochránce slabých. Čest jeho památce. Dej mi sem, vole, poklady a víc mě nezajímá. Kniha hromu pěkně. Tak, musím si to přečet a zbytek si zase vrátím. Je to zavalený, to nám nevadí. Nám musíme se projít ještě zbytek, že jo? Ale lokace. No je, tam ještě mám nějaký chodbičky. Musíme si dávat pozor na ty přízraky, vole, ty docela zabolely. Ty uměly štípat. Tak nějaký... Kruh valící se ze skal. Kaš.
A Geralt se může trefit. Piče, vole, on se netrefí, vole. No tak se k ně. No, protože mám silný souboj, tak to je to těžký. Za sebou. Tady byl ten kruh, tam jsme byli. Ale jsme nebyli? Že by? A je to tak. Vole, Geralte, já se sebe poseru. O, sejra, vole, to jsi taky mohl nechat, ne? Tak kolik tady je tady těch čuráků, vole? Samý vole, hnusnej přelud, vole, nic jiného to není, vole. Kaž, co tady máš? Kuře, no. Samý kuře. Projdu až nakonec, vole, a tady nic není, jo. To si děláte ze mě prdel. No nic, tak už jsme to prošli. Tak jdeme zase ven. Jeden Havranův hrob jsme našli. Další tady asi není. Teda aspoň jsem ho našel. Tak snad je to všechno. To je, co mi to říká tady to? Zápisky Elfího Barda. Aha. Tam jsme ještě asi nebyli. No vlastně. Stará truhla. A sejra zase. A zase spousta těch hoven.
Tak a je to. Tady truhlička. Ty vole, a orény vole, a přísá to jenom, jo. Je trapný. To přísá, to jsme měli předtím nějak donést udělat s tím nějaký úkol. Zpamatuju, ale nakonec... Jo, to bylo hrobníkovi vlastně. No a nakonec vlastně jsme mu ho ani nedali, protože... Celou dobu jsem lovil přísádlo, až jsem ztratil možnost se tam vrátit. No, tady už nic není asi. Je, tady cesta nahoru. Tady máme nějaký upírka. Tady máš drobec ohně, ty to máš rád. Vole, šupky vole, nás tady je. Nejlepší vole, vidíte jednoho, tak spustíte do toho jednoho. A nebo vole, jsou tam vedle vás tři vole. Sarkofág, wow. A křesadla vlastně jsem si chtěl vzít z toho. Tak a sarkofág ukáž naposled. Mečík. Tak, jaký je? 13, 20, 10. Aha, ten je malinko jiný. A ten je prostě lepší, tak si ho vezmeme. Tak, a teď už jsme to tady asi prošli celý, ne? Ano, a teď už můžeme ven. Něco jsme tu našli, no. Cesta na staré hradiště, jo? Tábor uprchlíků. Vstup na hřbitov, aby jsme tam došli. Jinak jsou z Trigoudu úplně na blind, jo, vůbec nekoukám na videa, na nic prostě, ani jak se to dělá, nedělá, prostě zkusíme to, uvidíme. Třeba mi něco navede.
Neviděl jsi mého syna? Má vlasy barvy slámy a pyhy na nose. Malý smrát, 12 jarmu je. Je mi líto, neviděl jsem ho. Dnem i nocí tady udržuju oheň, aby našel cestu. Ach, synku, kde jsi? Doufám, že ho najdeš. Hledám strigu, která tady má někde hnízdo. Vidíš ten starý kostel na kopci? Striga žije tam, uvnitř krypty. V noci se probouzí a hledá krev. A tebe nechává na pokoji? Jednou přišla k mému ohni, ale ani jsem se nehnul. Je to přece oheň pro mého synka, aby v noci nebloudil. Mrcha se na mě podívala, jako by zaváhala a pak utekla. Od té doby se mi vyhýbá. Zajímavé. Ale jednou jsem ji viděl, jak člověka chytla. Děs a hrůza hrozivá to byla. Povídej. Potom elfové podpálili sousedův dům a rozsekali ho na kousičky. Mně se snažili naverbovat do armády. Naštěstí se vrátil král Foltest. Ten ty nelidský bestie zase skrotí. Tak, tak. A víš, co ti řeknu? No, tak nám to místo, tak nám to hezky všichni ukázali, jak je striga šikovná. Díky, pane. Neviděl jsi tu někde veverky? Ne, všichni odešli do Vizimy, nelidi mizerní. Co jsme jim udělali? Našel jsem to místo, kde ti skurvysyni nějakého chudáka mučili. Zakopali ubožáka pokrk do hlíny, aby se nemohl pohnout, a pak hlavu polili sirupem. Nedaleko bylo mraveniště. Mravenci červení, velcí jako palec. Zbytek si dokážu domyslet. Díky, pane. Zbohem. Půjdu do Redanie, tam už nelidi spacifikovali. Dům mi spálili, dobytek pobili. Co si teď počnu? No. Zdravím, Geralte. Foltest mě požádal, abych se zeptal, jak to jde. Důležité je věřit. Ale znáš ho. A ta nestvůra je jeho dcera. Co tu děláš? Foltest není hloupý a ví, že té kletbě někdo napomohl. Nevěří, že se Ada proměnila v tu bestii sama od sebe. V kryptě mohou být nějaké důkazy. Foltest chce, abys prohledal sarkofág, kde princezna spí. A předal mu všechny důkazy, co tam najdeš. Splním králův rozkaz. Zaveď mě za princeznu. Následuj mě. Chyťte ho! Ústup! Okamžitě! Tak, a jdem dovnitř a uvidím, jak mi to s tou strigou půjde, protože já si vůbec, ale vůbec nepamatuju nic, takže doufám, že to zvládnu. Už nevím, jak se to dělalo, možná jestli tam běhá, nebo se zabít jí rozhodně nechci, že já jí vlastně nesmím zabít.
sál, tady nějaká mrtvola. Už teda mrtvola, no. Dá se tak říct. Tak. Tady. Sarkofag Eskil. Aha. Nepotřebujem. Potřebujem elfa. A to je přesně ono, ty zápisky. Potřebujem na tu zbroj. Že si ty zápisky můžeme přečíst. Poutní kámen zase další. To nevím vůbec, co s nima se dělalo, ale asi je to jedno. Tak, tělo, no tak, co tu máme? Jaký žlutý meteorit, tak si ho, no, my asi používat asi nikdy nebudeme. Nebo žlutý kůži taky nepotřebujeme. Tak si ho vemem. Každopádně tam máme ještě další cestičku, tam se můžeme podívat ještě nějaký místo, kde jsme to neznáme. Další sarkofág. Na tu uhličku. Aha, to jsem čet. Už tam nebylo nic o Jennifer, takže na prd. Sarkofág, ukaž. Aha. Zápisníček tohohle toho bečka, to si přečtem. Aha. To byl ten nasraný vůl, který ji proklel. Tak, a nemáme něco v úkolech teda u té strigy? Je zvláštní, jsme si... Tam je svatýho Řehoře, jo? A to má být kde? A tady. Aha, posetmění, aha. To bude zábavné. Když to tady jako uložíme a dáme. A už máme jeden zlatý, takže to je jasný, že síla. No, zkusíme půlnoc, jestli se tu objeví, já si myslím, že by měla. A už je tady holka naše, no tak bude muset hodně dlouho přežívat. Ten Koksin říkal, jako, nebo kdo mi to říkal, že by pomohlo to jedno znamení, že jo? A Jarden, že jo? Nemáme odolnost vůči omráčení. No, to jsme si nevychlastali elixíry, to bychom měli. No, že nám to povolí. No, jeden elixírek. Tak. Pojď. Zabít, vím, že ji nesmím zabít. Si tu kletbu sejmout. A co to ukazuje? Aha, ona zhasla, ta svíčka. Ta to asi mají zhasnout všechny, že jo? Tak jestli mají ty svíčky zhasnout všechny, to tady budeme takhle běhat. A sedem na ní.
byla hezčí, když jsem s tebou spal. Já bych se akorát zastavil. Zastavil bych si... Kaš. Brzy bude svítat. Jestli ji mám zabít, dochází nám čas. Ani to neříkáš, že ji mám zabít, ne? Musíme tady nakreslit. Dobře, ona. Ještě, pojď. Ajaj. To tomu zlou teda netrvalo. Na to ani nemám vylepšený, takže to bylo fakt jenom tak... Takový testík. To ono jí to nic neudělalo. Ona teď chodila jako po boku, to se úplně jako sekla, nebo co to dělala? No, už mám poslední svíčku. Tak, už konečně. Že já chodila po boku, ty vole, tak vůbec jako to nic nedělalo. Nech mě bejt. Budu to jedna, vole. Nemitá. Tam čaruju, vole, a ona mě praští, vole. Tak teď takhle, pojď. Poslední svíčka zasíná. Už svítá. Ještě pár okamžiků a kletba Strigy bude zlomena. A to stačí jenom takhle přežít, jo. Ty nemusím zabíjet nic, jo. To je bomba. Ale jestli tady běháme s obludkou. Vrčí, ale to docela slušně jako, no, to si musí nechat. A jak to, že to ten Aiden nenačaroval, vole. No ty vole, nebím je. Tvrde, Geralt už je nějaký unavený nebo co? A paráda. Vše? Kde to jsem? Ado, jsi v pořádku? Co se stalo? Už je to pryč. Všechno je v pořádku. Geralte? Už je to lepší. Ano je. Musím se tě zeptat na salamandru. Geralte, ten strašný magistr... Všecko je to jeho vina. Podvedl mě, slíbil mi moc a slávu. Od jeho smrti už jsem žádné salamandry neviděla. Magister sám by tolik mutantů nikdy nestvořil. Nezmiňoval se někdy o nějakém mágovi. Jednou jsem přišel s takovým odporným chlápkem jménem Abdul, nebo tak nějak. Podle magistra to byl mocný čaroděj. Víc už nevím. A netušíš, kde bych ho našel? Bohužel ne. Neboj, už jsi v bezpečí. Odvedu tě domů. Moje ruce jsou celé od krve. Já,
Já zabila tolik lidí. Ty za to nemůžeš. Takhle si to neber. Teď už to máš za sebou. Vzpomínám si. Je to jako v mlze. Bylo to důležité. Něco jsem ukryla v sarkofágu. Musíš to vidět. Fajn. Podívám se tam. Drž mě, Geralte. Je mi taková zima. Radši bysme měli vypadnout z krypty. Nahoře ti bude líp. Sarkofágu, jo? A tam nic nevidím. Já ti zbudám na úkole, mě se poserám. Preskripty, fajn. Tak to bude asi Ada se mnou. No tak asi jsme ji vysvobodili. Tak to nebylo tak těžký, já jsem čekal, že to bude těžší. Tam budu muset něco dělat, že tam budu muset něco vyvádět, že tam budu muset dát nějaký lektvary, spát v kryptě. Spát v tom a... Ono nic? No. Zamknout mě v té kryptě. To bylo opravdu milé, velerade. Promiň, zaklínači, králův rozkaz. Princezna je volná. Ado, velerad tě odvede domů. To už je podruhé, co jsem tě podcenil, zaklínači. Tak do třetice. Foltest mi pro tebe něco dal, pro případ, že to zvládneš. Tohle je ďábel, zelikánský scimitar. Podle legendy byl kalený v dračí krvi. Vím, že dáváš přednost obyčejným mečům, ale tohle je výjimečný kousek. Mám důkaz, že té proměně princezny někdo pomohl. Jaký důkaz? Král to chtěl vědět první. Dobře. To je všechno. Král říkal, že jestli tu nemoc chceš vyléčit, musíš jít do Starého Hradiště. Prý to pochopíš. Pochopil jsem. S Bohem. S Bohem. Aha. Je tady ten meč. O, ten vypadá pěkně. Tak odložíme tento meč. A je tento. Ten jaký dobrý. Ten je ještě lepší. Tak, paráda. Geralte? Už je to lepší. Ano je. Musím se tě zeptat. Tak se zeptal, paráda. Tak, tohle máme teda hotový na Staré Hradiště, říkal? Nebo cože? To máme? A v kryptě Strigy má být ještě tamto, jo? Něco. Aha, ten poutní kámen. A co s ním? Tak a přiznávám se, že co se týče pouštních kamenů, teda poutních kamenů, ne pouštních, ale poutních, tak jsem se podíval na návod, protože a našel jsem si kombinaci, jelikož jsem si už nepamatoval prostě za tu dobu, co jsem nehrál Zaklínače, jak se tam dostat. A věděl jsem, že mám použít nějak znamení, ale nevěděl jsem, jakých kombinacích. Takže u té Strigy je ta kombinace, nevím jestli to u všech, ale u té Strigy je to art. Ještě jednou art
A Igni. Počkáme jenom, než se nám nabije. Energie, dáme Igni a jsme tam. A tam bychom měli najít poslední část, kterou potřebujeme. Na tu havranou zbroj. Tak a čup. Tak a jsme tam. Jo, tak takhle, to je ta kombinace. To právě, že tady to jsem si nemohl vzpomenout, jo, nemusím to dát dohromady. Potřebuji kočku. Musím viděli, přece jenom nebudem tady slepý, že jo. A jdem na to. To projdem. Tady se poutní kamen, ale tak mám takový pocit, vole, že se přes ně budem zase dostávat nahoru. A doufám, že ta kombinace bude stejná. Ale už máme pořádnou výbavu mečů, protože máme jezerní paní speciální meč na potvory. Potom tady jsme dostali už speciální meč i na lidi. Takže úplná bomba. To se nám něco brát v tom sálu, jo. O, znak řádu planoucí růže. Jdeme dál, no. Rob svatého Řehoře, jo. Bomba. Tady Basilišek tu byl a hrob. Litanie svatého Řehoře, to je ono, to potřebujeme. Takže nám se to sem nevejde. Nevadí, runu vyhodíme. Zlatý šátek taky. Ale mi to vzalo, ale tady to nechci. Musím požádat kováře, aby mi vykoval zbroj. Tak jo. Místo moci. No jasně, že budu muset přes ten poutní kámen tam zase hledat tu kombinaci, tak doufám, že to bude stejná kombinace, aby nebyla opačná. Už tady vole zaseknu na do smrti. Tady je. Tak, a zkusíme stejnou kombinaci, no. Jeden. Dva. Je to stejný, paráda. Ještě se mi to i uložilo, takže bomba. A teď už můžeme konečně ven z té krypty. A můžeme pokračovat. No tak, nejspíš stejně si půjdeme tady to. Nejdřív do starého hradiště. Nebo půjdeme nejdřív do Vězimy. Do Vězimy. Že nevíme, co tam je. Abych šel nejdřív teda do té Vězimy z toho důvodu. Protože ve starém hradišti hádám, může být ten Azar Javed nebo někde nebo nějaký takový kokot. Protože najdu tam, co hledám. No jakož hledám Azar Javed, tak si myslím, že tam bude on. Takže si nejdřív půjdeme pro odměny.
Tak, tady už jsme teda skončili, tady už jsme se Střigou skončili ze vším. A jdem si nechat udělat zbroj. Kapitán Jean Pyre, jo? Co mě nevěděl, že tu je? Tebe už jsem neviděl, zaklínači. Princezna prý na tvou hlavu vypsala tučnou odměnu. Jsem rád, že jsi to nevzal. Kdybych věděl, kde hledat, tak... Kdo ví, nějak se živit musí. Já vím. Teď už je to stejně pase. Dostal jsem jinou příležitost. Dost řečí. Pojďme k věci. Posílá mě Antoaneta. Kolik malých bratránků si našel? 3. Dobrá práce. Tu máš. Tuhle alchymistickou knihu jsme našli u jednoho salamandra. Zbohem. Počkej chvilku. Co je? Díky. To nestálo za řeč. Máš hodně práce? Vypadá to tak. Zabil jsem víc elfů a salamandrů, než kolik si zbaštil kuřat. Už mě to nudí. Potřebuju změnu, nějakou vízu. Víš, co myslím? Víš, kde mě hledat? Zbohem. Nechápu, proč by na mě prostě princezna nechávala vypsat odměny, jako jo, to jako tomu nějak malinko nerozumím, nevadí. Tak, to donesem tam. Říkám, že tady už se vyhrálo. Co pro tebe můžu udělat? Tady máš ty věci, které jsi chtěl. Při věčném ohni. Teď ukovám posvátnou zbroj. Díky. Kdy bude hotová? Vrať se zítra. Tak, co tam máme dál? A to se potřebuji někde vychrápat. Jo, natušení pořád, jo. Zaútočili na lazaret. Já nevěřím svým očím. Spíš nechápu, vole, kde, zase si nepamatuju, kde já se můžu vychrápat, že jo. Jsem doufal, že když promluvím se Šaní, takže to jako půjde.
Zase musím sešívat obě. Za svůj život vděčím slečně Šani. A za všechno můžou moci chtiví vládci. Už se nemůžu dočkat. Já fakt nevím, kde se mám vyspat, ty vole, vy tady nejsou žádný ohniště. Možná na velitelství. Tady taky ne. Takže nespí u tohohle, jo. Potřebuješ proviant? Ty zásobuješ řád. Ne, lidi porazíme díky skvělé organizaci a logistice. A samozřejmě díky věčnému ohni. Mohu si prohlédnout tvé zboží? Jistě, ale nic není zadarmo. Nejenom ty potřebuješ proviant. To je jasný, ale já ti rád spoustu věcí prodám. Protože... já prostě nepotřebuji. A to se mu řekne kovářovi, vole, vrať se zítra, vole. Všude jsou zloději a okradači mrtvol. Co pro tebe můžu udělat? Už je ta zbroj připravená. Zajisté. Koukni, je to mistrovské dílo. Dávej pozor, ať ji v boji moc nepoškrábeš. Děkuji. Bylo mi potěšením. Já jsem se mohl odpočnout tady, no. Děkuju. S Bohem. Tak, máme ji tu. Už máme i havranou zbroj. A teď chuť pomsty, starý hradiště a nebude to bolet zubní exempláře do katovský věži, jo, tak to zkusme. Kudy se tam dostaneme? No, kudy se tam dostane, to větší problém. Že tady to jde zhruba tímto? Ne. A tady by to možná šlo. Ale to nepůjde tady, jo, to jsme si nepomohli. Paráda. Tady jsme ještě nebyli, se tam se podíváme. Zaklínač, Geralt, co pak tě k nám přivádí? Zahyn, šmarc. Tím se ten kravál vysvětluje.
Už jsi slyšel o anestezii? Jasně, jenže já jsem na bylinky alergický. Koukám, že ti kšefty moc nejdou. Ten řev odradil všechny zákazníky. Ve skutečnosti za to můžou ty třenice mezi elfama a řádem, ale aspoň mám spoustu času na svou vášeň. Sbírám zuby. Existuje obrovská spousta různých zubatých stvoření. Máš podivného koníčka. Myslíš, mně to připadá normální? Našel jsem zuby z nějaké potvory. Nechceš? Takové už mám. Zatracená rýma. Jak já bych se jí rád zbavil. Jednou jsem kvůli kýchnutí skřípl pacientovi do kleští jazyk. 25 orénů, víc ti za to nedám. Ale... Beru. Můžu ti nějak pomoct? Měl bys zájem o fledeří tesáky. Fledeři, jo, to chci, jestli pak víš, že mají v zubech krvesajné kanálky. No jo, ty to asi víš, když seš ten zaklínač, dám za ně 100 orénů. Perfektní, aspoň se to konečně zbavím. Můžu ti nějak pomoct? Vypadá to tady zvláštně. Nejspíš proto, že je to bývalá mučírna. Neděsí to tvoje pacienty? Možná trochu, ale zase už to bylo všechno nářadí, když jsem se přistěhoval. Dokud jim nějaký zub nepraskne. On to řeší jednoduše, bylo tu všechno nářadí, vole, a je to... Tak, hezky jsme všechny zuby předali, takže si jich můžeme rovnou zbavit potom. Tak, to jsme už četli. Tak, paráda. No a teď už bychom mohli... O, tady další, to už jedno. Teď už půjdeme přímo po stopě a... Taky na hovno, když to tady nejde projít, já to musím celý obcházet. Ale tady už bychom měli mít asi všechno, všechno jsme zvládli. Všechno jsme dokončili, zbroj máme, meče máme, striga je červená, ale já jsem to ještě neřekl tomu. Kraufol testovi. A k tomu se to vlastně dostane od toho velerada. Jo, dobrý, tomu to říkat nemusím. No, už se mi stýská potrys. Já pojď se tady hrabu. Přibyl má skurvenýma, vole, bažinama. Už se v nich topím celý a... Hlavně z toho, jak ta zbroj, vole, vypadá pěkně na něm. Konečně, vole, má něco lepšího než ty blbý hadry. Na ty seru, na to pivce, v jeskyních už jsme byli. Tady jsme všude byli, no, tady už nám prostě zbývá už poslední část. Takže jsem na to moc zvědavej, co nás čeká. Když to fakt nepamatuju a uvidíme. A co, já na vás kašlu. Já jdu přímo sem. Cesta na staré hradiště. Aha. Tak fajn, tak vás zabijem. Tak, uložíme si to.